Dobrý den, vítám vás u televizních obrazovek. Udělejte si pohodlí a poslechněte si, jaké akce jsou pro vás připravené v Tachově a okolí. Důležitá informace pro zájemce koncertu japonského dua. Tento koncert je pro nemoc klavírního doprovodu zrušen. Termín koncertu bude včas upřesněn. Připomínám, že v sobotu 24. března se budou konat tradiční farmářské trhy od 9 do 12 hodin a večer od 8 ve společenském sále Mže slibovaný country bal, na kterém bude hrát Piková dáma a profíci. Vstupenky si můžete zakoupit v informačním centru na náměstí. Klub důchodců Tachov vás zve do restaurace Bailey's na taneční odpoledne, které bude v neděli 25. března od 2 hodin odpoledne. Na neděli 25. března připravilo Muzeum Českého lesa Smrtnou neděli. Během programu zazní tradiční lidové texty, kterým bylo provázeno vynášení moreny a přinášení líta. Lidová světnice bude po celý měsíc velikonočně vyzdobena. Večer s neprofesionálními filmy je připraven na pondělí 26. března. Další večer dokumentárních amatérských filmů začíná v 18 hodin v sále Městského kulturního střediska na náměstí. Travesty skupina Divoké kočky zavítá do kina Mže ve středu 28. března. Začátek je od 19 hodin. V pátek 30. března pořádá Revis cestopisnou přednášku o Gruzii. Přednášející Petr Bělohlávek přinese informace z přelomu září a října roku 2011 ze země plné kontrastů. Městské kulturní středisko připravilo na neděli 22. dubna taneční odpoledne, na kterém zahraje malá muzika Na uše Pepíka. Společenský sál Mže bude připraven pro všechny zájemce jak k poslechu, tak k tanci. Vstupenky na nedělní odpoledne můžete už nyní zakoupit v informačním centru na náměstí. Touto poslední informací se s vámi loučím, přeji vám krásné jaro a naschledanou.